předcházejícím videu jsme zavedli operátor, kráční operátor P, beta 1, 2. My jsme tam zavedli ho s čarou, ale to nevadí. Tenhle ten operátor umožňuje vytvářet fotony na dvou stranách zrcátka. Jeden foton je vytvořen na levé straně, jeden foton na pravé straně zrcátka. A s tímhletím operátorem bychom teď mohli zavést nebo prozkoumat ten případ, který jsme už kdysi studovali, co se stane, když pošleme na každou stranu zrcátka jeden foton. Chtěli bychom zjistit, jaká je pravděpodobnost například, že nalezneme dva fotony nebo jeden foton na jedné straně a druhý foton na druhé straně. Takže dopišme tady tuhle tu definici, která je k nalezení v předcházejícím videu. Beta omega omega s čarou a 1 kříž omega a 2 kříž omega. A jak už jsme řekli, tady nestojí 1/1 odmocnina z 2, protože tyhle ty dva operátory, to jsou operátory, které vytváří fotony na různých stranách zrcátka. Tak, no a uvažujme případ, že tenhle operátor pošleme na zrcátko, nebo lepší řečeno stav, který to vytváří, pošleme na zrcátko tak, abychom zaručili, že alespoň v některém případě ty fotony dorazí na to zrcátko současně. Takže představme si takovýhle nějaký experimentální setup. Tady budeme mít zdroj záření a teď pošleme, ten zdroj bude posílat, já nevím, nějakým způsobem tady bude prostě posílat na dvě strany fotony. Jeden foton tam, druhý tam. Takovéhle zdroje se nejspíš dají nějak vyrobit. Tady budeme mít tedy skutečná pořádná zrcadla. Tady budeme mít další takové pořádné zrcadlo a tady budeme mít ještě jedno takové zrcadlo, takže dráha toho fotonu bude vypadat nějak takhle. Ten foton bude mířit, nebo ty fotony budou mířit někam tady doprostřed a teď sem postavíme polopropustné zrcátko. No a bude tu docházet k odrazu. Případně tedy projítí pochopitelně, ale na tom odrazu my postavíme detektory. Takže tady bude detektor 1 a tady bude detektor 2. No a tenhle ten detektor, tyhle ty detektory svážeme tedy do korelátorem nějakým do toho Brown-Twisova interferometru. Takže tady bude takhle Brown-Twis interferometr. No a budeme měřit koincidence, budeme měřit případy, kdy bude jeden foton zachycen na straně 1, jeden foton na straně 2. To je právě ten případ, který jsme vyšetřovali kdysi s tím velmi zvláštním výsledkem. No a my tady teď budeme moci provést rozbor toho výsledku například v časové doméně. Velmi zajímavé na tom bude to, ta možnost, že my zaručíme přiběhnutí těch fotonů na zrcátko současně tím, že tady budeme mít nějaký pulzní zdroj toho světla. Budeme mít dvoufotonový stav, nějaká ta reprezentace, ve které to budeme počítat, může klidně zůstat tady ve frekvenci, ovšem tím, že zaručíme například široké spektrum, budeme schopni zaručit třeba současnost těch fotonů, jejich koincidenci tady na zrcátku. Dobře, rozebereme si nejprve ten případ
klasicky, protože to pochopitelně lze a na jedině srovnáním s klasickým případem můžeme demonstrovat nějaké zajímavé kvantové jevy. Takže co by se tu mělo dít klasicky? Klasicky a zajímají nás intenzity, protože tady těmi dvěma detektory detekujeme nějakou intenzitu. Tak můžeme vidět z tohohle detekce na detektoru 1 povede na intenzitu 1 a když od ní odečteme intenzitu 2 a dáme to na druhou, tak tahle věc pořád musí být větší nebo rovna 0. No a tak ano, může být větší nebo rovna 0. No a z toho nám plyne, představme si, že tady máme současně máme nějaké i tak z toho nám plyne, že i1 na druhou plus i2 na druhou minus 2 i1 i2 je taky větší nebo rovno 0. A z toho tedy posléze plyne, že 2 i1 i2 je menší nebo rovno i1 na druhou plus i2 na druhou. Převedeno do těch korelačních funkcí, tady z tohohle toho v podstatě plyne, že 2 krát gi 1, 2, tohle je korelační funkce tady, korelace dvou intenzit, nebo to je vlastně ta korelační funkce, kterou hledáme na tom Brownfisově interferometru, že je menší než GI, to je korelace samo se sebou, 1, 1 plus korelace 2, 2. Tak. No a tohle pochopitelně můžeme vztáhnout na ten vstupní stav, to znamená, je to vstup na ze strany 2, korelace na straně 2, korelace na straně 1 a máme tady potom tedy korelaci na, ano, v tomhle případě na tom odraženém, ale na stranách 1 a 2. No a zajímavostí tady je, předpokládáme-li, že tu posíláme na každou stranu jeden foton, no tak koincidence, ty G1, 1 a G2, 2, ty musí být rovny nule v našem případě. Takže my jsme si tu, no tohle je doposud ještě klasicky, ale tady tohle to už je kvantově. A pro ten kvantový případ tyhle dvě věci budou rovny nule, protože máme vždycky jenom jeden foton v každé větvi a dostáváme se tedy do nějaké silně neklasické oblasti. Takže to je silně neklasická oblast. Protože tam platí, že to jo, máme tady nějaké dvě GI 1, 2 menší nebo rovno 0. Což není možné pro ten klasický případ, kdybychom předpokládali klasicky GI 1, 2 rovno minimálně nebo větší nebo rovno jedné. Tak, doufám, že jsem to tady úplně nezatemnil, ale v podstatě tady v tomto případě tady očekáváme nějakou hodně neklasickou situaci. Dobře, a v tom příštím videu tedy skutečně vypočítáme, jak tady tohleto GI 1, 2, samozřejmě čárkované, jak vypadá a případně tedy jak vlastně vypovídá o tom, co se děje zvláštního na tom zrcátku.